Pro všechny školní děti připravil Dům dětí a mládeže Elko ve spolupráci s tělovýchovnou jednotou Lovochemie Lovosice a za pomoci studentů Střední odborné školy technické a zahradnické barevný ledový den a aneb karneval na ledě. Zábavné dopoledne plné bruslení, soutěží a her proběhlo 3. února na zimním stadionu v Lovosicích. Připravili jsme pro děti, které chtějí, které mají zájem si zasoutěžit, tak máme připravené soutěže. Jsou to štafetové soutěže, různé přenos míčku na lžíci, slalomová dráha, takové ty klasické soutěžičky. A potom budeme vyhodnocovat nejhezčí masku. Letos jsem čekala, že ani moc dětí nepřijde, protože opravdu ten velký mráz jsem si říkala, že je zastaví, a přesto přijelo. Na ledě máme, soutěžících máme 22, masek tady pobíhá dalších asi 20, takže na ledě tak počítám kolem 50 dětí. Dům dětí a mládeže Elko chystá na zimní období ještě jeden karneval, tentokrát pro nejmenší. Pozvali jsme Michálu Dolinovou, která by měla připravit program pro děti na karnevalu pro nejmenší, to nazýváme, protože tam chodí spíš ty menší děti. To bude 23. února.